Příklad Spojených států ukazuje, že ať už se to se podporuje to, že by ty sociálně slabší dostávali práci, byli nějak zvýhodňováni, anebo že by dostali STEM foods. Vlastně oba, obě ty politiky vedou k jednomu, že to ten problém není vyřešen a trvá, je latentní. U nás, myslím si, rozhodně o tom mluvit, je, je otázka, jestli někdy ta úroveň, která opravdu dneska v poslanecké sněmo, sněmovně je, kdy se upozorní na některé vybrané problémy, ale neřeší to jako komplex, že by se vyřešil. Nevidím v tomto smyslu cesty, jenom o tom určitě nutné diskutovat, je nutné ne to brát jenom tím jedním úhlem pohledu, je to velmi složitý problém, nevyřešíme ho v nějaké velmi krátké době, ale je nutné to otvírat neustále a je nutné zdůrazňovat i ty nejslabší, že jsou součástí v naší společnosti.